Jak se ale prosadil provozní model například ve Valašských Kloboukách? Toto město je druhým největším akcionářem okresní vodárny v regionu Zlínska. Z mého pohledu i po těch letech jako si to zasedání pamatuju celkem přesně, kdy prostě zastupitelé vůbec nedostali podklady pro jednání o tak závažné věci, jako je schvalování provoz nebo převod na provozní model společnosti VAK Zlín. Takže jsme s tím byli seznámeni de facto až v průběhu jednání toho zastupitelstva, kdy byl přítomen i pan Bernard, v té době generální ředitel VAKu. A prostě byli jsme asi 4 zastupitelé v té době, kteří jsme prostě nezvedli ruku pro tento model. A v zásadě i na naše dotazy prostě směrem k členům rady města, která předkládala vlastně zastupitelstvu ke schválení tady tu smlouvu o tom převodu, tak prostě sami členové rady nebyli schopni odpovědět prostě konkrétní věci, které se ta smlouva týká, a vůbec nebyli schopni poskytnout jakékoliv bližší informace. Všechno prostě prezentoval inženýr Bernard s tím, že prostě nás čekají samé světlé zítřky, co se týká čerpání dotací, tak i investic do té infrastruktury. Nejvíc do toho viděl z nás, co jsme byli proti, inženýr Bařenka, který byl bývalým starostou města Valašské Klobouky a který de facto nejvíc měl o tom informací, a samozřejmě, co nám vadilo, bylo to, že prostě se díky tady tomu kroku a převodu na provozní model dostává vlastně ty rozhodující pravomoce, co se týká vůbec rozvoje a investic do té vodárenské infrastruktury z rukou měst a obcí, a de facto se převádí všechny tyto věci na Veolii, která samozřejmě jako soukromý subjekt jaksi provozuje tuto činnost za účelem tvoření zisku, a to samozřejmě je škoda vůči vlastně akcionářům, kteří vlastně by veškeré tady tyto peníze investovali zpátky do té infrastruktury. Jo, a dneska vlastně odešlo během těch let 700 milionů zhruba do Francie, Veolii, a všechny tyto peníze mohli občané méně zaplatit do ty peníze, anebo prostě tady ty peníze mohly být investovány zpátky do té infrastruktury, jak do oprav, tak do nějakého dalšího rozšiřování. Dokonce tehdejší starosta Otrokovic Mišák upozorňoval předem na to, že zavedení toho provozního modelu bude znamenat znemožnění čerpání dotací do VAKu Zlín. Možnost čerpání evropských dotací, které se jako samozřejmě v průběhu času ukázalo, že vzhledem k provoznímu modelu, který byl schválen v okrese Zlín, prostě čerpat dotace nejdou, žádné evropské. Naproti tomu se podíváme přes kopec do okresu Vsetín. Proběhla obrovská investiční akce Čistá řeka Bečva v objemu asi 2 miliard. Prostě pan hejtman dnešní Čunek uhájil vodárnu před nájezdem Veolie, a bohužel ten čas nám dal zapravdu v tom, že prostě ty prostředky nejsou a vliv na ty vodárny není žádný. Dneska de facto představenstvo VAKu jedinou jeho činností je to, že schvaluje rozpočet pro Moravskou vodárenskou, a to je asi tak všechno. Město Moravské Klobouky je druhým největším akcionářem VAKu Zlín, a vzhledem k tomu, že vím, jaká je situace v současné době, takže jsem navrhl zastupitelstvu, aby jsme vydali usnesení, aby se představenstvo VAKu Zlín nedovolávalo nejvyššímu soudu. Můj návrh byl schválen zastupitelstvem, a proto jsme pověřili našeho delegáta na VAKu Zlín, aby přednesl naše usnesení. Důvod je ten, aby voda patřila zase zpátky městům i obcím v regionu Zlínského kraje. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video, a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? To škoda. S vodou tu pravdu polikám.
doufám, že nejsem sám.